Nečekaně vysoký počet stávajících i bývalých studentů, absolventů, současných i bývalých pedagogů a významných osobností přilákali velké oslavy století Mosteckého podkrušnohorského gymnázia. Páteřní střední škola Ústeckého kraje, která je také největší, protože má dvě budovy v Mostě a patří pod ní i menší gymnázium v Bílině, je navíc považovaná i za nejlepší vzdělávací ústav regionu. Učí se zde skoro 800 žáků. Přípravy na stoleté výročí byly velmi dlouhé. Připravili jsme výstavu z dějin školy, připravili jsme některá kulturní vystoupení, ale já jsem to už zdůraznil několikrát, to není o výstavách, to je o setkávání lidí, to by mělo být hlavním těžištěm té dnešní soboty, toho dnešního dne, protože doopravdy dneska by se tady měli potkat generace, popovídat si a zapomínat. Pamětníků se sešlo samozřejmě mnoho. Diskutovali, prohlíželi vystavené fotografie i almanach a hlavně vzpomínali na studentská léta. Já jsem sem šel do první třídy v roce 52 a to bylo úplně o něčem jiném. Tady to je naprosto moderní místo půdy, dneska jsou tam krásné učebny, takže děti mají teda poměrně možnosti, které my jsme absolutně neměli. Nemůžu na to zapomenout, jsme hrozně šťastní, že jsme zase tady, protože nám to navozuje to hezký, co jsme po 40 letech, to hezký, co jsme tady prožili. A ty, Dano? Ale já mám slzu v oku, už jsem tady teďko v tomhle prostoru po druhý a takhle mě tady tekla. Vidím tady Topču, vidím tady Prágra nahoře. Prostě je úžasný. No tak na studentské léta vzpomínám samozřejmě jako všichni rád, že vidím jenom to hezký. Ale teď, když jsem procházel tou budovou, tak mě napadly i jiné věci. My jsme třeba jednou za týden museli chodit na stavbu, aby jsme měli se pěti s dělnickou třídou. Pořád jsme chodili někam na nějaký brigády, ale stejně mi spousta jenom ty hezký vzpomínky. Oslav se účastnil i hejtman Ústeckého kraje a zdůraznil význam sportovního zaměření školy, které má právě v Mostě své velké opodstatnění. Určitě i pozitivně třeba to, že vlastně je to zázemí pro mladé mostecké házenkářky, takže ty dorostenky můžou studovat tady, získají vzdělání, přitom to nemají daleko do haly a mají šanci nejenom vystudovat, ale hrát i špičkovou házenou. Důstojné oslavy století Mosteckého gymnázia byly završeny večerní zábavou v repre. Jestli si třeba